stalo po panu děkanovi. Telefon nefunguje, pan děkan ho používal jenom jako těžítko. Hodiny taky nejdou, někdo ukrad klíček. A postel je čistá. Akorát trochu zbrže. Na. Ježišmarja, vy jste celý nějaký počmáranej. Jo, tohle. Nejdřív mladická nerozvážnost, teď růženec. Copak, paní, já se vám moc nelíbím, veďte. My jsme čekali nějakýho staršího velebníčka. Jsem dítě normalizace. Rodiče chartisti. Ježišmarja. A kdež máte nějakou tu kuchařku? Proč? Takový dobl auto, viď? S tím jsem ještě nikdy dejel. Jo, má to hodně někdo štěstí. Po mrtvech jen dobře. No, no. Ale nechte bej. Furt jak tě živa, to byla divná ženská celá trůda. No, po noci vtahala duši mrtvej z hrobu a hádala se s ním. No, řekni Božka. No jo, no, byla to ta špiritistka. Říkala to i Bejbodová. Jo. A do kostela za celý život ani nepáchla. No, no, to by ani na Krchově zahrabat neměli. To teď oni ji spálí. To. Nespálí, má tam hlopku a největší na Žbítově. A vejde se tam pětkrát. No. Už můžeš připažit. Chceš někam hodit, krasavice? Třeba na mes nebo do sena? Si vyber, chlapče. Hezký. Buď kam jít rovnou na věc. Promiň, už mám něco jiného. Co večer, po šichtě? Naši mě nepustí, musím být do 9 doma. A do 9 se to dá stihnout. Chcete někam hodit, Ivanko? Jedu náhodou do města. Ale, tak Ivanka. Měj péči, strejdo. O Ivanku už je postarán. To jste druhý, kdo mě chce dneska někam házet. To jsou tu všichni tak úslužní. To je super. Těším se. To je moje nová sekretářka. To víš, že jo. Jak ji Libuna uvidí, tak si šmrtvej celý. Horáčka už o ní ví? Jo? Tak to se těš, Fašírko. Aby ses nedivil, ty! Frajere! Blbej! Takže jistě víte, že jedině pléno a forte fortissimo pomůže, aby se jejich oběť zalíbila našemu pánu. Děvčata! Sestra Glorie, varhanice, bude s vámi nacvičovat krásné mariánské zpěvy. A zkoušet budeme před každou mší. No, a máme po lítosti. Ovečky moje. Peče? Co chceš k snídani? Jsou tam míchaný vajíčka, šunka, sýra, rohlíky a polívka ovčina. Já jsem se tady tak rozhlížel a trochu to prořežu. Je to studa. Vlastně to je. Máš suchou větev. Jo. To byla ta Asfari, co? Což o to? Hezká voda je. Ale prý je to učitelka. No a ty jsou za ženy horší. Do smrti budeš vyvolávaný. A stát na hambě. I v ložnici. Tak bacha.
Pojď sem, skleničko, mám jelena. Něco ti řeknu, Adame. Kdyby lidi nebyli tak lakovní a závistiví, tak by klidně stačila jedna ženská na celou ves. Máš pravdu. Tak na to, pánové. Na strašidla. Na strašidla. Na ně. Chci se podívat do autobazaru. Potřebuji nějaký auto na vožení těch krámů tady a materiálu. Tak to pozor na mladýho Steklíka. Steklíka. Na Roberta Steklíka. No, na toho Roberta Steklíka. To je pěkná potvora. No jo, to je pravda. Ale on chce tady tenhle ten pozemek. No. Protože tady chce mít svůj autobazar. A pomocník. O, to sotva. Hledáš Adama? Koho jinýho? Je za barákem. Čau. Čau, Roberte. To auto máš připravený. Dík, to jsi žodnej. Ty vole, se ti divím. Taková veteš. Já bych se na to vyprnul. Hele, ta nabídka pořád platí. Viděl jsi nový byty pod rybníkem? Dva jsou ještě volný. To jsi hodnej. Hlavně se líbí tady. Jdeš mi pomoct? Tak čau. Jo, nezapomeň na to auto. Máme barák skrz na skrz. Jo, jo. Všechny dveře, skrýše, tajný východy. Takže jsme si všechno porichtovali tak, aby to vypadalo opravdicky. No fajn. A? A? Prosím. Račte vstoupit. No a tady v magnetofonu máme nahraný různý zběsilý zvuky. To nám nahrál jeden kluk za flašku z divadla. No. Tady podívej, to mám. Tady mám pes baskervilský, jo? Potom tam mám pláč šílené pany. To je tady, jo? A potom úpění ruší v otisci a tady kroky vrahovi. Ježiš, chlapi. Bůřka, no co? Matka z maškarády, víš? Hele, že byste to tu první noc zkoušeli i na mě, že jo? To víš, že ano, jen tak trošičku. My jsme nechtěli, aby si se zjančil, víš? Tak jsme ti pustili jenom předhru. To jenom tak lehce vrzali v okna, blikali světla, ale pozor, rány, ty byly 1A. Ano, tady to máme, a podívej. Číslo 1A. Na vás. Ano, na tebe. Na naše. Jsem moc rád, že vás tu mám. No jo. No, ty seš sympaťák, ale ze začátku jsme se tě opravdu báli. Mně? No jo. A proč? No, že nám tu zašivárnu zakáže. No jo. No, ale vidíme, že seš fajn chlap, tak že ti tady s tím vším pomůžeme. Jo. No jo. Tak to byste mi mohli pomoct tímhle. No pomůžem. Moje báječná teta mi odkázala tohle. Co trůda, odsem. Tam na ohromný smysl pro srandu. Prostě báječná baba, viď, Vendo. No, aby ne. Jenže vůbec nevím, co to znamená.
AZ33. No jako tamhle na obraze. Ale to my známe, pando, viď? No jo. 33, to je souhlasná pojistka číselního kódu. No jo, jenže ten nám neřekla. No. Takže ty si to budeš muset vypočítat z tohohle, jak to tady je. Vypočítat? No jo, ty jsi inženýr. Právník. No jo, právník. Ale máš vysokou, ne? No to mám. No tak. No tak hlavně, že měla smysl pro humor, ne? Jo. Hm? Tak. Jedeme dál.